Poslední dobou slýcháváme všude možně o tom, že by se na Václavák měly vrátit tramvaje. Ovšem, proč vůbec zmizely? Jak přesně vedla původní trať? A bude jí ta nová podobná? Na to vše a mnoho dalšího se podíváme v dnešním videu. V současnosti se v okolí Václavského náměstí nachází hned několik tratí, ale v minulosti byly všechny tyto trati propojeny jednou centrální. Za její začátek můžeme označit stanici Můstek. Ovšem nikoli v Můstek, jaký známe dnes. Nýbrž ještě níže, v blízkosti ulice Na Příkopech a majestátního paláce Koruna. Trať, která v této části Václavským náměstím pouze projížděla, vedla z Národní třídy na Náměstí Republiky. V tomto videu si ji věnovat nebudeme, ovšem do budoucna se na ní určitě podíváme. Zprvu, někdy kolem roku 1885, vedla trať přibližně ve třetině šířky náměstí s osovou vzdáleností kolejí, nebo chcete-li vzdáleností od středu jedné trati ke druhému středu protisměrné trati, takřka 9 metrů, což umožňovalo mezi oběma trati vysázet alej. Nikoho z vás jistě nepřekvapí, že tou dobou zde jezdila koňka, neboli tramvaj tažená koňmi. K elektrifikaci došlo až začátkem 20. století. Současně s ní byly koleje posunuty na okraj náměstí s osovou vzdáleností kolejí přes 19 metrů. Alej byla zrušena a vzniklo tak plnohodnotné prostorné náměstí. K poslední změně došlo roku 1927, kdy byla trať při rekonstrukci náměstí opět přesunuta, tentokrát do jeho středu, kde zůstala až do svého konce. Další zastávkou je nám dobře známý Můstek, přibližně v jedné třetině Václaváku. Právě odsaď by měla v budoucnu vést trať na zbytek náměstí. Ovšem v minulosti zde vedla trať všemi směry. Díky tomu, že byla tato křižovatka velmi frekventovaná, byl zde v roce 1930 instalován první pražský automatický semafor. Jednalo se o čtyřboký semafor, zavěšený uprostřed nad křižovatkou, kterým se řídili jak chodci, tak vozidla. Úsměvné z dnešního pohledu je, že již tehdy se semafor stal terčem kritiky novinářů, motoristů i široké veřejnosti. Ovšem svůj úkol usnadnit průjezd tramvají splnil na výbornou. Později byl semafor předělán na klasický, umístěný na sloupu, podobný těm dnešním. Další zajímavostí, kterou tato trať nabízí, je třetí rozřazovací kolej, která zde byla instalována roku 1947. Jednalo se o první svého druhu v Praze a výrazně urychlila provoz tramvají na celém náměstí. Když se posuneme dál na vrchol Václavského náměstí pod Kodě, dostáváme se k ikonickému úseku, který na fotce viděl snad každý. Staré tramvaje objíždějící sochu svatého Václava z obou stran. Ovšem, nebylo tomu tak vždy. Úplně původně jezdily tramvaje na okrajích náměstí, tudíž žádné objíždění byste zde nenašli. Později, když se tramvaje opět posunuly do středu náměstí, bylo zapotřebí sochu objet a pokračovat jak směrem doleva na hlavní nádraží, či dále rovně kolem muzea na Vinohradskou, tak i doprava na IP Pavlova. A tím se dostáváme k temnému úseku historie, kdy se ve velkém rušily tramvajové tratě. Bohužel se to nevyhlo ani té dnes probírané. No jo, zlatý ten komunismus byl. V 60. letech se začala z Prahy stávat opravdová metropole a s ní přišel i nárůst cestujících. Přeplněné tramvaje už nestačily a bylo rozhodnuto o vybudování nejprve podzemní tratě a později metra. V lednu 1966 tak byla zahájena výstavba metra C. Původně se mělo jednat o podpovrchovou tramvaj. A proto má stanice hlavní nádraží netradičně nástupiště vpravo. V té době stavba metra probíhala ve zkratce takto. Nejprve se vykopala ražební jáma, nad ní se postavilo tramvajové provizorium a poté se začalo hloubit samotné metro. Díky tomu vzniklo opravdu mnoho fotografií, kde tramvaj nacházíme na skutku netradičních místech. Nejčastěji na pofidérních železodřevěných lešeních, které nabízí opravdu spoustu znepokojivých pohledů. Jakmile bylo metro dobudováno, provizorium se sneslo a jáma zasypala. Ovšem koleje, ty už se zpátky většinou nevrátily. Mě by jenom zajímalo, kde udělali soudruzi z NDR chybu. Víte, soudruzi si tehdy velmi chytře mysleli, že všichni Pražané zavezou dolů do metra
a už z něj třeba nikdy nevylezou. A proto jim přišlo zbytečné obnovovat tramvajovou trať. Jenže to se v budoucnu ukázalo jako velká chyba, neboť tramvaje rozhodně neupadly. Ba naopak, každým rokem rostl počet přepravených cestujících. Navíc trať na Václavském náměstí tvořila významnou spojku ostatních tratí a v případě, že se v nějaké z nich stala nehoda, mohly být tramvaje operativně přesměrovány právě sem. Posledním hřebíčkem do rakve trati byla magistrála. Po ní jezdily tramvaje od muzea oběma směry. Po její úplné výstavbě však byly zrušeny. K úplnému stažení tramvají z Václaváku došlo 13. prosince 1980. Koleje pak byly sneseny o 2 roky později. Jediné, co zde zůstalo, byla tramvajová kavárna, nacházející se ve 2 soupravách staré tramvaje. Ta se ale architektům nového Václaváku nehodila a tak už ji zde nenajdeme. Na to, jaká budoucnost čeká tramvajovou trať přes Václavské náměstí, se podíváme v některém z příštích videí. Jistě chápete, že proto, abyste pochopili budoucnost, musíte znát i minulost. Myslíš, že to tam bude slyšet, to vrtání? Ne, to má. Jo. Že to tam naprosto stačí, ty 2 pruhy. Kdyby tady nebyl žádný, bylo by to nejlepší. No to jo. Ale jak to uděláš tady i naproti 2 pruhy, tak v další fázi můžeš tohleto přijít.